No a pak je druhá věc, že jo, vy přece, když někoho operujete, tak ho znáte předtím, mluvíte s ním. Ano. Na to já myslím i já, když jsem v nemocnici, tak si říkám, dobře si uvědom, že máš můj život v rukou potom, doktore, protože... Ale vy vypadáte zdravě, vy jste byl v nemocnici už. No, nebyl. Občas jsem na těch kontrolních prohlídkách servisních. No. A, ne, ale znáte to, říkáte si, já musím na toho doktora působit, takže stojí za to, aby mě zachránil ještě tentokrát. Hmm. Aby nad mnou měla, to je jedno, jak mu to tam dejte nějak a zašíte to. Ale je to taky něčím svazující? Jakože to člověka... Člověk jako, pozná osobně, nebo? Musí se, ne, to je základ úspěšné léčby, aby ten lékař se naladil na stejnou tóninu s tím pacientem. Ten pacient se nemůže stát lékařem, ano. Ale vy se musíte stát třeba květinářem, fotbalistou. A co kdyby vám byl protivnej ten pacient? Může vám být protivný nějakýma věcma, ale to vůbec v tom nehraje roli. Vy se musíte tvářit, že je vám příjemný. No, musím se tvářit, ale při operaci pak můžu nějaký to tadyhle, takhle, vyšmiknu. A něco si necháme na příště. Aj chlopeň, hele. Aj zřeba, tak teď budeš klidnější, no. Ne, tak je to důležité. Tak já si to umím představit, že samozřejmě nad tím tělem potom člověk asi ne, uvažuje jinak. Každý pacient je VIP. Každý pacient je VIP. Dneska, jo. Vy jste dneska zase operoval? Jo. Já dneska zase ne. No, ale já teda, ne, tak já to obdivuju a vím, že už proto asi tak nejsem šikovný, abych se k tomu nesměl ani přiblížit, myslím manuálně. Ale vy jste byl vždycky šikovný, že jo? Jako na takový manuální... To nevím, no ale ne? Hodně jsem rukama dělal. No tak já taky, ale jako škodu jenom, nebo mě to nejde, ale umím si představit, že tam... Myslíte ten automobil? Ne, to jsem už vůbec nezvládl, ale cokoliv, já měl vždycky ambici být šikovný, myslel jsem, že to je věc cviku, ale není, je to věc vrozená a nějakého nadání taky a talentu. Možná, že ano, víte, já bych zase neuměl dělat show. Já vím, no a tak to víte, srdce a show, to je nebá dudy trošku. No právě. Přece jenom. Já taky jsem nedávno objevil, že je škola administrativně správní třeba. No. Nebo takovýhle, je pravda, asi že... Asi něco spravujou. No, nebo dělají administrativu pro to, jak co spravit, ale asi. Každopádně je pravda, že vznikla řada oborů, kam se lze odebrat a studovat. Něco. Nikdo neví, co, jaký čemu, pak no. bude využití. Na druhou stranu, moje zkušenost třeba s naším zdravotnictvím, já zase nemám zkušenost s zahraničním, ale je dobrá. Jako já vždycky říkám, že si myslím, že přes všechny ty hádky, starosti, trable, diskuze, financování, že pořád to zdravotnictví je na velmi dobrý úrovni, aspoň když to tak konfrontuju s přáteli, s kolegy a s lidmi z jiných zemí. Co myslíte vy? Vy máte praktickou zkušenost. Já si myslím, že se to musí rozdělit na dvě věci. Na tu odbornou část, kde bez pochyby jsme na stejné úrovni jako západní Evropa. A pak na ty hotelové služby. Já tomu říkám hotelové služby. Ano. Víte, já když jsem dělal v Dánsku, kde je plně socializovaná medicína, tak pacient v rámci své diety dostal ráno jídelní lístek a mohl si vybrat, co bude chtít k obědu, k svačině a k večeři. Uh-huh. No to, o tom se, to by u nás byl nějaký super nadstandard a tam to bylo už rutinní. Čili já si myslím, že v tomhle tom hodně pokulháváme. No to jo, no ale jak mě řekl jeden můj známý doktor, lepší takhle, než kdyby si měl luxusní pokoj s jídelním lístkem a my neměli zařízení a přístroje. To je pravda, ale já si myslím, že taková nemocnice na světě není. Není. Hmm. Ale no a čím to je, že se to nedaří, jako, nebo že jsou pořád ty spory s tím zdravotnictvím, tak ono zdravotnictví je čím dál dražší, protože má řadu oborů a způsobů, jak léčit pořád, novej. Ano, zdravotnictví dokáže spolknout jakékoliv množství peněz, které do něj přiteče. Hmm. A žádný stát nemá na to, aby to plně financoval z veřejných to. Musí být spoluúčast pacienta, pokud chce být medicína na té nejlepší úrovni. Uhum. A u nás ta spoluúčast, to je dobrá zpráva, že u nás je spoluúčast pacienta ta prakticky nejmenší na celém světě, ale nemůžeme za to chtít mít takovej luxus, jako mají jinde. A vy myslíte, že u nás je skoro nejmenší na světě? No to nemyslím, to vím. Jo? Mm-hmm. No tak to si to užijme ještě, ne? No. Dokud to jde. Jo, tady se za cenu jednoho piva vyhráli volby. To je pravda.
30 korun, že jo, poplatky. To je jedno pivo, na to se dají vyhrát volby u nás. Ne, tak já to právě vždycky v obdivu, stačí, když vidím ty zařízení, ty stroje a teď se to vyšetření absolvuje, tak si říkám, na co to tak asi přijde, kdyby se to rozpočetlo, že jo, ta pořízení. No, ne, je to skutečně, je to s podivem, já si myslím, že hodně lidí to pořád dělá značením, tu medicínu. Ale ono by stačilo, kdyby to bylo taky trošku jaksi rozvrstvený podle příjmů, že jo, kdo má víc, tak ať si platí. No to tak je, to tak je. Jestli pak byste věděl, kolik vy zaplatíte za svoje zdraví, aniž to. To je solidární systém, to je takzvaný solidární systém. Ano. Že my, co máme vyšší platy, platíme mnohonásobně to víc. Než... No to vím, ale no ne, ale to, ten princip funguje, ale on funguje zpřevodovaně tak, že si to člověk neuvědomuje, protože to má v těch daních sociální a zdravotní ano. pojištění, pak už nevidí žádný účty, kolik stojí ten stát, že jo? Ano. Aby mu vyúčtovali, podívej, vydělal jsi si 150 tisíc, jsme ti doplatili. No a proto existuje taková vize, že všechno by mělo být pro všechny zadarmo, což nejde. Že? To nejde, to nejde. Ale tohleto vyúčtování by asi působilo dobře, od některých země to dělají, že, no, že máte svůj viděl, účet. Kolik to stojí. Ono, tady je těch problémů je více, ale to asi není moc zábavný není, téma. Ne, ne, tak jenom, že jsme upadli do prachu na chvíli, tak ano. Jsem chtěl, že bychom našli řešení my dva, když ho nenašli tamty. No. Ne, no tak je to, ano. Ale my bychom ho našli. Jo, no ale... Dobře, ale dobrý a špatný. Ne, ale pane profesore, co kolena, nohy a takové drobnosti na ty běhy? No, jako... 1,40. Máte? No. Já mám 3,40, no, to jo. Se běhá hůř. To se to je dál. Ne, ale kolena vás nebolí, když takhle proběhnete? Zatím ještě ne. Ne? Zatím ne. No tak vy si když tak přihodíte sám to koleno, ne? No. Že si to dáte tak, posteli no, na stolek a... Šup tam s ním. No ale, tak, no ale co si myslíte o tom, jak si lidi měří dneska tlak, tep? To já si myslím, že je strašně důležitý. Jo. Ale musíte si koupit dobrý tonometr. Jo. Protože některý, který se prodávají, jsou, jak se tomu říká, fejky? Nebo, fejky, no. Který vám neukážou dobře. Já si myslím, že víte, vysoký krevní tlak je strašně nebezpečný, protože to nebolí. Když si uděláte výron, tak vás to bolí a šetříte ano. si tu nohu. Ale když máte vysoký tlak, tak o tom nevíte a nešetříte si to srdce. Aha. Čili kontrolovat si krevní tlak je fakt důležitý. No ale oni pak jsou lidi nervózní z toho, kolik ho budou mít a zvedá ano, se jim tlak z toho, že si ho jdou měřit. Ano, taky to první měření se nikdy nebere, má ne. Se měřit třikrát jo. a bere se až to druhý a třetí, až se jo. uklidní ten pat. No. No vidíte to, jaký byste byl doktor dobrý. Ne, tak já si to koupím a nalepím si na to mobil na vás. Ano. Kdyby to ukazovalo nějaký hausnumera, takže bych to s váma skonzultoval. Ono to může mít výkyvy, že jo, taky. No, to má. Nebo nemusí to být hned nějaká nemoc, ale že mě uklidníte, že to je jenom... Že to je jenom z toho, že jste mi počasí třeba, z počasí. Ne. Z počasí. Takže... To jako to, není to, divu. To se... No. To se leckrát rozmyslí. No bodej. No a druhá věc je, ono ani jich tolik není, ne? Nebo i tak, i kdyby měla o ty 2000 víc, tak to furt není žádný terno, že? Tak to není žádný terno na to, jakou dělají zodpovědnou, namáhovou práci a často soboty, neděle, noci, že jo? To je to velice, velice nepříjemné. Ono ten, já si myslím, že ten problém je trošku v tom, víte, za předchozího režimu, pokud nebyla technicky nadaná, tak měla na vybranou gympl, ekonomku nebo zdrávku. Ano. A dneska je takových no, záhadných pravda. Škol, který vůbec nevím, co se tam ty lidi učí. Jo, to je, no, oni mají ty, no. A hlavně nevím, čím se pak živě. A teďko druhá věc, prosím vás, jak se rozhoduje to, kdo se k vám dostane? Každý, kdo chce? Jo. Mhm. To já nevím, proč je tak mezi lidem taková pověra, že IKEM je nějaký pracoviště pro VIP pacienty. No tak je pacienty. To institut klinické a experimentální, ale, to tak zní, že jo? My operujeme každýho, já nechci jmenovat nějakou sociální vrstvu, kterou to, ale i národnostní menšiny velice hodně operujeme. Jo. Víte asi, který myslím. Vím, no. A samozřejmě je to pacient jako každý jiný a dostanou se k nám tak jako každý jiný z celé republiky. Já myslím, že to právě je nějak, že až když je to závažný nebo vyžaduje to nějaký expertní zásah. Každý, kdo... Víte, nemůžeme léčit lidi, kteří mohou být léčeni každým terénním kardiologem. Mm-hmm.
To bychom nestačili. Ale když to vyžaduje všechny, když to vyžaduje nějakou speciální, nějaký speciální výkon na srdci, na cévách, tak se k nám dostane opravdu každý člověk z České republiky. No a s těma dětma máte nějaký limit, nebo to necháváte tak jako... Já myslím, že oni si to tak sami nastavili, že už teď mám pocit, že to jako bude stačit. Ne? Tak vy to sám nevíte. Ne, tak... Jste tady tak zaškemral teďko jako... Já jsem taková hlavička rodiny jenom. Jo, tak to je tak bývá. To tak bývá, ale je pravda, že se říká, že až od tří dětí je rodina rodina. Já si myslím, že jo, já jsem jako docela natěšen na to, jak to bude dál, ale myslím si, že ty tři jako stačí. Natěšen být můžete, ono vás to možná překvapí, i když já, abych tady se nevytahoval, já tři děti takhle najednou jsem neměl jako pohromadě. Tak jste chytrý, taky si to umíte rozložit, že jo? No tak já dělal celou studii výzkumnou. To byla vědecká práce zároveň. No jistě, no tak. Vliv ženy na kvalitu dítěte. Ale... Vy můžete dělat jinou studii zase, třeba kolik toho vydržíš, nebo tak, jako... Jo, já mám teď takový výzkum, že jsem jako zjistil, že s počtem dětí se přímá úměrnost, jako se snižuje ten počet toho spánku, těch hodin naspanej. Ano. Takže vlastně zjišťuju, že bych byl docela dobrý kardiochirurg třeba. No. No pozor, tak, ale vy to nemáte domluvený jako s tím, že to víte. Myslím, že to domluvený je. Jo, takhle. No. A jinak vy rodíte klasicky jako takový to, nebo jste takový já ty alternativní? Já to nechávám na ní. No to jo. Ale jestli jako si někam, jestli máte ty metody tyhle, ty dovody doma nebo takový, ne? Jste klasický jako... My jsme klasičtí porodnice. No, jako máme takový různý nápady, ale tak to vždycky se tak rozhodne. A teď jsem čet, že už se nebude platit za to, když je muž u toho. Moc se platilo, víte o tom? Jakoby u čeho? U porodu. Jo. Byl jste u porodu? Byl. Ale neplatili jsme, my jsme platili. Aha, no. Jo, no ona vám to asi paní ráda ještě, zaplatila, že to je zrušený už. Ona vám to žena ráda zaplatila, no. Že jo. Nebo oni teďko říkají, že se bude účtovat jenom ten plášť, ty sandály a případně, když vomdlíte ten odvoz. No, nebo ta péče, ale teď se platilo prej třeba 1000 korun za to, že jsme tam... Že jsme tam chudáci asistovali, no. Jsme se nadřeli ještě. A byl jste tam, jo? Byl u obou a půjdu zás. Jo? No, a já od prvního dítěte od Josefiny chodím před ženami po kolenou. Ne, to já chápu. To je fakt jako hustý. Dokonce jsem si chtěl zeptat, jestli při tom porodu hrajete, anebo tam pomáháte? Ne, já jsem toho dost naspal, musím říct. Jo. Já jsem střádal ty síly na to drama, jo. A vlastně se o mě pak starali hodně, že mi tam přinesli i tu žíněnku. Jo, že dítě prostě... už bylo v pořádku, jenom ne, s váma byly ještě trable. Ne, ono ještě nebylo právě a já jsem furt jako si říkal, abych to zvládnul, ano, tak jo, jsem šetřil ty síly. Tak mě pak vzbudili, když došlo do tujího, tak jsem se postavil, stál jsem za ženou a... A říkal si, drž se, zaber! Tvoj! No jo, no tak jako naše role větší tam být nemůže, že jo? Nemůže, no. No. Ale tak teď budete mít šanci ty děti vychovávat, tam už tu roli budete mít. Jste na to připravený? Jsem, já se na to těším. Ono jo. Je to taková, jako je to hezká symbioza, jo. Musím říct s těma dětma, že oni mě taky dost vychovávají. Že jsem tak jako odhlíd od sebe, že člověk jako zjišťuje díky těm dětem, že zase tak důležitý není. Třeba. Není, jo, no. Že jsou ještě jiný že věci. Důležitější jo. Lidi třeba. To se na to musíte připravit. No ale tak ovlivňuje vás to tak nějak v práci? Máte pocit, že budete dělat jinou muziku nebo něco? No, jako musím říct, že se mě na to hodně lidí ptá, kdy už napíšu něco pro děti. Pro děti? No, že bych jako měl aha. Udělat písničky pro děti. Ale já mám pocit, že tady jsou jako jiný lidi, kteří jsou na to lepší a mně to zatím moc nejde. A když už dělám něco jako, že bych chtěl třeba něco napsat pro děti, tak jsou to jako většinou texty takového typu, že vím, že i když budeme mít třeba s Josefínou jako výborný vztah a já bych z nějakou z těch písní třeba jako zveřejnil, tak by mě pak jako neměla třeba ráda a ten vztah by nebyl tak dobrý. To dneska ses konečně vykakala sama. Jo.
Ne, tak za to žádná písnička nestojí. To ne, jo, to ne, to za to nestojí. A druhá věc je, ono chvilku počkejte a ona bude tak dospělá, že budete moct zase zpívat, o čem budete chtít. To jo, a to ona už je, já mám pocit, jo? Že je starší než já. Obě moje děti jsou podle mě o dost starší než já. Jo? No. No počkejte, tomu chlapečkovi kolik? Rok, no. Rok. Já, se cítíte hodně mladý teda, no. Jako. Ne, já jako umím chodit, ale nemám to tak srovnaný jako oni. Jo. Oni ví přesně, co chtějí a jak si o to říct. A to mě dělá kolikrát problém. To se od nich taky naučíte. No to dělám, to dělám. Jo. No a prosím vás ještě tady k tomu meziploty mě řekněte, kdy tam teda budete vy? My tam budeme v sobotu, 27. května. 27. No a my máme k meziplotům takový jako dobrý vztah. Nejen proto, že to tam máme rádi, protože je to krásný festival. Je to krásný protože festival. Se dá navštívit právě i s rodinou, je tam spousta různých programů, nejenom hudba, ale divadlo ano. A různý workshopy. Ale my jsme vlastně tam zakončili, já jsem měl roční pauzu a tu jsme zakončili tam na Meziplotech. Aha. A vlastně tam začala ta pauza a stali jsme se českými rekordmany v nejdelší generální pauze v rámci písně. Jo. Že my jsme vlastně celý rok vydrželi bez hudby v rámci té pauzy. A aha. To se ještě, myslím si, že ani na světě tak dlouhá generální pauza nebyla. Ale každopádně jsme v české knize rekordů zapsaní jako držitelé nejdelší generální pauzy v rámci skladby. Jo, no. Že jako je rok od poslední skladby, jo? My jsme přerušili, jsme začali hrát tu skladbu, v půlce jsme ji přerušili a zahráli jo, takhle, jsme zbytek až rok takhle, na to. Já to nechápal, já jsem vám to radši ještě dosvětlil. No. Se mi dlouho nestalo, že jsem něco nechápal. Jako ale debilita, jako přerušená píseň, no to je... Ale... Přerušovaná píseň je bezpečná píseň, to je taky nutno říct, jo. To já třeba vím, že to nefunguje vždycky, ale... Ještě důležitější, Tomáši, je příjemně unavit srdce. Ano, ale jistě, jistě. To je nad veškerý přerušení. Pro srdce je to to nejlepší a když je to dobrý pro srdce, je to dobrý i pro vás. Tak a Tomáši, teď bych vás poprosil, já vám když tak pohlídám ty trojprsteny a jestli byste nevím, tak hodné a zahrál nám. Může se to? Co? No, když se, jako, že se dávají prsteny cizím chlapem. Já si to nedám jako, na ruce. Jako. Se známe, ale... Já si jo? To nedám na ruce, jako na jo? Ruce. Jo, tak jo. No nebuďte z toho celé, jako zase taková pecka to není, jako... No, prstýnek máte, no, tak je šikovný, no. Dostane zpátky minimálně půlku, no. Jak se bojím, on jako je hamižnej, nebo co? No, mám ho pořád. Tak, Tomáš Klus. Dobrý večer. Vy máte pod vodou reprák, takže vy to tam slyšíte a na tu muziku už to máte nacvičený. A to, no ale tak máte tam nějaký takový ty úkony společný, ne? To máme, to se někdy držíme, no, pod vodou. Když třeba někoho vyhazujeme, no. Jakoby do nějaký zverečky nebo do salta, nebo no. Do nesený, tak se držíme navzájem. No a stane se třeba, že se nabourají? Jo, stane. Jo. To taky hodně bolí. No a to se tam ale vyřeší pod vodou potom, ne? To se vyřeší pod vodou, buď to ta konkrétní plavkyně doplave, anebo to nedoplave, tak se jenom vynoří a doplave si ke schůdkům. Jako dá se stranou. Mm-hmm. Ne, ale mě tohle vždycky... To už je ale potom srážka, dá, myslím si, že dvou bodů. Protože jsme ztratili vlastně jednoho člena. Jako padá se hodně vedle? Padá se hodně i vedle, ale vlastně my, než jsme se zkoušeli naše třetí představení slapstick sonátu, tak jsme se to tak nějak jako učili vlastně jakoby na vlastní triko a moc jsme nevěděli, jak se zachraňovat, co máme dělat v případě, že někdo vyletí někam a jestli pro něj běžet nebo ho nechat bejt. Nebo sehnat někoho jiného, takže to bylo takový... Co moje, jako... no tak už ho nechám. Přesně tak. Tak to bylo takový, jakože všichni z toho měli ten adrenalin hrozný a vlastně ten strach a respekt, ale dneska si myslím, že už máme dost zkušeností na to a vlastně i nějakou průpravu od
profesionálního profesora ze švédské školy, který nám řekl, jako jo, jak tohle to... jo, takhle ne a tak. Některé ty šály a ty materiály, jakoby, to je takovej sjezd, že jak se to o sebe tře, tak se to třeba propálí a to teda docela bolí. No to je, když se jede dolů, no to se to nestalo. To je jako v té rychlosti. To se vám stalo, ruce jste si spálili. No pomalejš asi než vy. Pálí to, no, pálí. Ale a nejtěžší z toho, co umíte takhle, jako, nebo co musíte dělat jako akrobatka? No, nejtěžší je asi jako nejriskantnější je ta disciplína, ten teeterboard, ta houpačka. Ta houpa, to je tohle to prkno. Ale si... vlastně ty šály nebo ta závěsná akrobacie je taky hodně na kondičku, takže tam, když chcete jakoby zajet nějakou sestavu, třeba 3 až 5 minutovou, tak je potřeba mít jako nadejcháno a mít naděláno ty ruce a tak, no. Na ty šály jako? No. A kdybych vám dal takhle 3 šály, tak vy na tom uděláte jako vystoupení, jo? No. Záleží teda, kde by to bylo pověšené. No, kde byste chtěla? Jo, tak to já si vždycky totiž kontroluju, abych náhodou nespadla na hlavu. No ne, ale vy umíte co takový to, že sjedete dolů. Ano. Nahoru taky umíte rychle? Rychle to už je trochu pomalejší, ale no to umím, no. Jo? No. Ale sama si vylezete potom? To jo, to si vylezu. To se nenechám vozit jeřábem. No. No ne, nebo že by vás tam někdo za nějakou smyčku malinko přitáhnul. No a co se tam ještě dá dělat na těch šálách? Takový jakoby vrutky, takový jako vrutky. Točení. Myslím vás, když děláte vrutku třeba směrem dolů, no. Jak se orientujete, kde jste? Já se neorientuju. Ne, ne, ne. Už najednou rána, tak jste dole. Jako. Já jenom se prostě modlím, že to mám opravdu dobře zamotaný, že jsem si to zapamatovala správně a že to všechno dopadne dobře, no a pak se jakoby pustím a letím a tak se jako točím a ono to někde skončí. To si skutečně také říkáte, když letíte dolů, no, ono to někde skončí. No už moc ne, ale dřív to tak bylo. Jo, no ne, tak to pak přijdete tamhle k panu profesorovi nebo k jeho kolegovi nějakýmu na opravu centrální, to je, že? To je dobrý, že vás znám teďkon. No tak vy máte srdce asi v nejlepším pořádku, ne? Já doufám. Myslím, že ho máte možná malinko roztažený. Jako ty běžci. Protože, jak jste říkala, že musíte mít nadejcháno. No to je ono. To není jako Tomáš, ten ho má úplně jako rád, ale... nebo málo se to sleduje zatím, ale já znám už pár chlapů. Úplně v koutě. Se to bojí i říct, jaký mají násilí doma. No, protože tam ženu je v dobrý kondici. Proto jsem si říkal, ono to není legrace za takovou akrobatkou doma. No. A ještě sportovně založenou, že jo, a ještě herečkou. A ještě ke všemu herečka. Čili vy umíte nejen ty vaše akrobatické věci, ale texty, co zpívání? Tak to je taková asi moje vášeň. Já jsem taky to teda, já jsem to teda objevila vlastně v sobě asi až na Damu, nebo lépe řečeno moje profesorka Libuška Voběrková. A tak nějak se to stalo mojí denní jakoby náplní, že každý den se tomu nějakým způsobem věnuju a vlastně v představeních zpívám, nebo tak jako furt jsem to tak jako motá kolem mě a mě to baví, tak to ráda dělám. Se neděláte toho moc, ne? Nějak, mně se nezdá.